Co se tady válíš? Tady se má bojovat, ne se válet na, na tom, na kanapy. Tak jeď! Já si srandu! To vůbec říkáš, do boje schopnost! Zdravím všechny amatéry, profesionály a příjemce mého kanálu, vítám vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. Dnes se podíváme na M3-lího, kterého se snažím expit. Za chvíli budeme mít T1 Heavinu, která si myslím, že už je suprová. I ten M3-lí je úplně bomba, já jsem ho z začátku moc neměl rád, ale oblíbil jsem si ho v posledních chvílích. Záleží, jaký nám to nejde. Protivníky doufám, že nebudeme proti šeskovým týrům, ale to se mi teďka moc nestává. Většinou, když hraju s někým, tak hraju proti šeskovým, ale když hraju sám, tak je to super. Potom bychom se možná pohli podívat na Artinu, kterou jsem si teďka koupil. Je to sice dvojková, ale je s ní docela sranda. Uvidíme teda, jak dlouho budeme hrát tuhle hru za M3-lího a potom se rozhodnu, jak budeme pokračovat dál. Tak jo, uvidíme se už ve hře. Máme tady mapu Himmelsdorf a superový týry, takže si myslím, že by to mohlo být dobrý zápas, ale většinou, když proti mě hrajou pětkový a šestkový tanky, tak prostě je to úplně super, a když hrajou proti takovým jakoby stejně dobrým, anebo ještě jakoby horším týrům, tak to většinou prohrávám, já prostě nevím proč. Ono je to taky docela o štěstí, pokud na nás vyjedou třeba ve čtyřech tancích, tak to se prostě nedá. A já teda nebudu říkat žádný, jak by se to mělo hrát, protože sám to neumím moc, jsem začátečník, ale chci vám to ukázat z takového toho pohledu i toho začátečníka, myslím si, že to je takový zajímavý a můžete naučit spíš vy mě, než já vás, a to je taky takový dobrý, mi to přijde. Tak moment, ale já bych měl trošku jako počkat, já tady zase jedu sám a to je úplně nejhorší, co prostě vždycky udělám, že prostě vyjedu bez hlavy a nechám můj tým někde za mnou a pak jsem tam najednou sám, vůbec nevím, co mám dělat. Takže oni už tamhle nahoře spotli frajery. To tady nějak projdem to město, budeme se tady držet tady frajerů z našeho týmu, no, tak první od nás dostal, tak dvojkovej to bylo jasný, ten to tam naspotil nádherně. My už tady mám první nepřátel, takže jdeme na to. Jdeme se tady juk porozlídnout, tak nenápadně, já ho na ně ne... Ty vole, ten mu dal za 205! Dobře on. Pozor, tady vyjíždí zleva, tady vyjíždí zleva. Ještě pojď. Tam, kam já přes tebe nevidím. Nice, dole. Je dole, jeden mrtvej. Teďka tady ten nalevo. Ten M3D má jedinou nevýhodu, že nemá otočnou tu věž, ale jinak si myslím, že to je super. Oni zabírají tu základnu, tak to na bomby už jeli. Tak moment, já spojď, pojď. Kde je? Jo, je tam, výborně. Samozřejmě, je to tam. Já bych teda se teďka rád přiblížil, já nechci moc jít přes ten střed, ale asi nebudeme mít co jiného udělat, protože jak oni nám zabírají tu základnu, tak to se mi moc nelíbí. Stačí do jednoho střelit a mělo by se to přerušit, pokud vím. Tam nemáme čtyřkový tank, já rychle zajedu tady doleva, aby mě neviděl, ale on vypadá, že je daleko. Super, takže jedeme pomalu na stanoviště, nebo jak tomu mám říct, na ten zabírací bod, aby oni to nezabrali, protože jsou tam tři a... Jau, já dostal ze zhora. Sevině. Já dostal ty vole ze zhora tam z toho, no, tam je to taky docela dobrý spot. Ale dobrý, dali mi jenom za kilo, to je good. Jo, vidíte, trefili jsme, takže to zabírání skončilo, takže nice. Můžeme se tam teďka vyjet, protože jeden tam má jenom jeden život a druhý ten tam taky moc ne v pohodě. Tak výborně, Artina myslím, že ho sejmula teďka s tím jedním životem, takže můžeme to my zabírat, ale já se spíš takhle otočím a počkám si na toho Sava. Na Savo. Ne. Já bych to nezabíral, oni pořád mají Artinu a já nechci, aby mě ta Artina trefila, takže si tady takhle najdu. On bude koukat, ježiš, to je stíhač tanků, dělávají strašný pecky, hele, jedem. Na koho kouká? Na mě, no jasný. Tak pojď. Přesně to jsem čekal, že se stane. Protože stíhač tanků dává neskutečný pecky. A já jsem se prostě bál, že on mě rozseká, ale myslím si, že jsme to vyhráli. Dali jsme jeden tank, dali jsme damage tady tomuhle frajerovi. Já jsem dal jenom 129 damage. Zajímavý. Já tam ten asi měl hodně málo, no. Tak já to dokoukáme ten zápas, je to 5-5. Základnu máme obsazenou skoro, oni jsou všichni tam nahoře, takže já si myslím, že to teďka obsadíme a bude to v pohodě. Jenom nesmí trefit Artina, no. Takže když se frajeři budou furt hejbat, aby to bylo první. Kam vy jezdíte? Uvidíme, jestli tady máme Artinu na spawnu, tady to bude prostě odstřelovat, jak jinak, že jo? Jinak, tady to zabírají dva, kde je ten třetí, ten už se jede. Škoda, že tamhle ten vody, ale mohlo to zabrat rychle. Sice za to zabrání není moc prachů,
Ale pořád je to výhra, že jo? Tak už je tam 40, za 50 vteřin by to, hele, tamhle se podívat, jak to tady vypadá. Ty krás, tak ten, byla to sice Artina, ale nasolil jí pěkný damage teda. A to, že to je troj, to je ten německý, já myslím, že tady ten jsem dokonce jel, ne, já jsem jel jiný. A je to 4 na 5, já si myslím, že tohle už je fakt vyhraný, jak vidíte, základna je skoro zabraná. Artina od nich je mrtvá, oni všichni jsou tam nahoře, než by sem dojeli, tak by to trvalo strašně dlouho. Už jsem dokonce jede čtvrtý. No a je to zabraný za... Ne, on to je třetí, ne. To nejde víc zabírat tak ve třech, jo, to jsem, to je taky dobrý poznatek, to jsem taky nevěděl. Já si myslím teda, že už se můžeme přesunout do další bitvy, že tady už se nic moc nezmění. Tak teďka tady máme dvojkovou Artinu, sovětskou. Ještě bych se chtěl omluvit za to, že teďka nebyly moc videa, neměl jsem moc času a ještě navíc nebyly vůbec World of Tanks, protože to, já jsem teďka na to neměl vůbec, ale začal jsem to zase hrát a úplně mě to dneska hrozně chytlo. Takže uvidíme. Jinak mají dvě Artiny, my máme taky dvě. Jsou tady nějaký trojkový tanky, to si myslím, že by bylo v pohodě, bo bude to v pohodě. Já tady s tou Artinou dám neskutečný pecky, nebo jsem dával ty dvou zápasy, co jsem hrál. Teďka další sentry. Já to už říkám sentrina, já se, když tomu řeknu jednou sentrina, tak se za to mluvám. Tady ta mapa je ale hrozně debilní. Já si trošku pojedu dozadu, než oni někoho spotnou. A můžete mi teda v komentářích říkat nějaký tipy, triky nebo nějakýho kanály, kde jakoby, který raději jak hrát a tak dále. Já se na to rád podívám, protože se chci zlepšovat v týdeře, hrozně mi to baví. Tak a tady už máme frajery, takže se tam pomalu přesuneme. Tady je strašně blbý, že tady jsou ty budovy. Třeba tady ten Panzer 3 je úplně na ráně, jo. Vím, že tohle trefí, to bude něco. Letí! Až tam doletěla, tak on třikrát odjede. Tak tenhle vypadá, že dostane to. Já to zkusím trefit za něj. Ježíš, oni ho ze mnou rozsekali. Tak, ale tady máme další dva chlap. Jo, víte, tady jsou prostě ty budovy a já přesto nemůžu střelit. Je špatný. A tady ten jde kam? Jo, tady zůstaň, kámo. Tady zůstaň, tady tě hnedka sejmu. Pojď. Oh, ty vole, to bylo úplný kousek, ale. Ten půjde. Je teda to, jo. Ten půjde hned. Už letí. Proč vždycky kurňa odjede s tím tankem? Děláte si srandu? Tak pojď. Ještě jedna. Tak teď půjde. Teď musí. Jo, je tam. Výborně, tady máme dalšího, to asi nesejmu. Tak uděláme se sem. Tady vypadá, že je docela na... Tak tam, ten byl na mužce, ten už je mrtvej. Já nemám někoho naspotěnýho, to je docela špatný. Tady, hele, tady už jám jede další kill. Tak. Já tam nedostřelím, aha, tak to je super. Já bych si musel jet trošku dopředu a to asi si trošku popojedu, protože jak můžete vidět, tak oni jsou hodně na spawnu. Asi jenom trošku popojedu a když jsem tam dostřel, tak výborně. Myslím si, že už teďka bych už tam měl úplně v pohodě dostřelit. Tak, ukaž. Jo, ale tam jsou ty, ne. Počkej, to mi neříkej, že dostřelím jenom po ten bílej. To je tak, no nevadí, ho nestejme, to jo. Můžeme se podívat sem. Tady máme frajera. Ten půjde taky. Takže pozor. Je taky nezáživný, možná s trošku s tou Artinou, ale teďka je mrtvej. Jo, je tam. Už ho hledám. Tady výborně, už se otáčím na něj. Hele, on vypadá, že jede na mě. No. Měli bychom ho jako sundat, protože... Já na něj. Tam vadí ta budova, no, tak to je špatný. Ježiš, kam je to zase o to? Stíhač tanku, tak to budu muset sejmout. Tak to bylo hodně předsazený. Ještě jedna, jinak jsem mrtvej. Pojď. Jo, dal jsem ho! Nice! Výborně! Je tam. Já jsem říkal, že to tady z toho Artinou jde, ale tak jsou to dvojkový týry. Tady nejsou nějaký úplně profíci, ale musím uznat, že tohle byl hodně dobrý kill. Omlouvám se, že jsem byl ticho, ale jsem se fakt příšerně soustředil. Jo, oni jsou u ní na spawnu, takže já trošku popojedu. Zkusíme tam někoho sundat. Já nevím, jestli tam dostřelím teďka. Tak ukaž. Ne. Prostě já tam nedostřelím.
Já tam nedostřejím ani za nic. Ale já si s ním myslím, že už jsme vyhráli, takže to je vlastně jedno. Tak ale tady na to by se mohl, ne? Jo. To budu muset hodně předsadit. Aby ho trefil. Stejně mrtvý. Ten vyhořel. A poslední dva zbývají a ty budou někde... Tady už ho vidím. No tak tam nedostřejím ani... Ne, tam prostě... Tam nedost... No dobrý, ten už je stejně mrtvej. Já si myslím, že se můžeme přesunout klidně na další zápas, protože tohle už je jasně vyhraný. A máme tady třetí poslední bitvu, opět jsem si vzal M3D, protože na něj potřebuju fakový expit a potřebuju už té, nebo nepotřebuju, ale chtěl bych už té jedna heavinu, americkou, která je, by mohla být superová. Doufejme, že bude, ale já věřím pevně v to, že jo. Pojedeme teda, tady tu mapu moc neznám, tu jsem hrál málokrát, ale pojedeme tady prostě za našima. Jsou tady pitkový týry, já si myslím, že tady ta bitva bude hodně těžká, protože mají tři artiny. Sice dvě jsou trojkový, ale i ty dokážou udělat pořádný bordel. A ještě jednu mají pětkovou. Takže prostě tady, jak vás spotnou, tak si myslím, že vás zasypou kůkama okamžitě. Prostě to bude něco, no. To bude těžká bitva. Navíc jsou tady ještě pětkový tanky, mají tady KV-1S-ko, to je docela dobrý tank, to je hodně dobrý tank. A i Expo to podle mě není moc dobrý tank, protože většinou vždycky první cípne. Hele, tamhle máme prvního frajera. Ani nevidím. Já na něj nevidím, ale je to SUčko. Ježišmarja, to je zase ten. To je zase stíhač tanků. Já je tak nemám rád. Jakoby, myslím si, že kdybych za něj hrál, tak jsou suproví, ale když to proti mám vidět, co dokážou vzát za pecku. Jinak to OI Expo je dobrý, aspoň v tom, že když umře, tak se za ním můžete dobře schovat. Jak je obrovský. Tak a tady máme té 80. Tady to... To prostě nesejme, ten je tam dobře zakempený a ten to tam bude odpalovat. Já bych zkusil, kdyby vystřelil, to zkusit projet. Až na druhou stranu. Tak co? Já potřebuji vidět, kdy vystřelit. No zkusím to risknout. Oj, Expo tam jede. Sorry, kámo. Dosáhl jeho. Sorry. Víte, to byla ta artina určitě. Já jsem vám to říkal, že jak vás uvidí, tak hnedka vás zasypu artina. No, tak to, na to jsem nesíhal ani zamířit. Je to 1:3. Ty vole, tak teď jsem se ale ulek, jako. No, prostě artina vás uvidí, tak nazdar. Tady to bude lítat, ale jdeme jim pěkně dozad. Hele, jedna artina, jednu už vidíme. To by se měl pěkně rychle sundat. To je ta pětková, výborně, tak pojďte na ní, pojďte do ní. Okamžitě ji musíme sundat. Tamhle je. Trošku přestřelím. Ou, tam je šutr. Hele. Něco do mě stří. Dal jsem jí zas... Nice, je dole. Já jsem jí dal pěknou ránu. Ale teď se bojím, ještě ty dvě artiny zbývají stále. 3:4, myslím si, že docela jsme je dohnali. A jedeme na jejich základnu. Výborně, tamhle je další. Další artina. By jsme taky mohli rychle sundat. Ale pozor, tamhle je stíhač tanků. Tamhle je stíhač a já si myslím, že on na mě vidí. Já se tady schovám za kamen. Kamen, zde. Jo, a tamhle je poslední artina, takže artiny jsou, myslím, že vyřízený. Ale stíhače tanků, tyhle ty tady... Já jsem věděl, že ona mě míří. Já jsem věděl, že ona mě míří, takže... Já se tady hezky schovám za ten kamínek. Nebudu vůbec na něj koukat. Ale hele, já si myslím, že oni nám jdou na základnu. Přesně v tu chvíli, co jsem to řekl, tak ji začali zabírat. Já to tady obědu a zkusím sundat tu artinu. Oni už ji sundali, aha, dobrý. Takže artiny mají mrtvý, ale já si myslím, že to prohráme na zabrání základny. My tam nikoho nemáme a oni nám to zabírají ve dvou, no. Takže my to za prvý zabrat nestihneme a za druhý si myslím, že tam nikdo ani nestihne to jakoby... Hele. Tak pojď. Ne, já na ní nevidím, on je někde z kopce. My tady pořád můžou mít nějaký frajery, no, takže na to pozor. Tak ten je mrtvej. No a teď se modlit, ať to tam někdo vyřídí. Máme pořád artinu? Máme artinu, možná kdyby trefila artina někoho, tak by to bylo super, já to zkusím tady zabrat. Ale pochybuju, že to stihneme, oni mají 30, 39. Něco sem letělo, musím mi to zdálo. Tak, oni mají 45, máme 2, no. Ale prostě nestíháme, ta artina by to musela od nás trefit hodně dobře. Ta artina by to od nás musela trefit dobře, navíc oni vedou ještě o jeden tank.
Kdyby jsem přijel ten trojkovej a zkusili jsme to rychle zabrat, tak možná, že to dáme. Pozor. KVSko. Na to pozor, kámo, na to pozor. Ale stejně oni mají 12, takže 10. No myslím, že dneska bylo úspěšný video. Dali jsme dvě výhry, jednu prohru, myslím, že to bylo super. Tady to už nezvládáme. Možná, že... Au. Motor vysazuje. Motor vysazuje, já jsem vysadil. Taky doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte určitě ohodnotit lajkem, dát mi nějakou radu, po případě odběr, pokud mě chcete sledovat nadále a u dalších dílů se zase uvidíme. Mějte se a ahoj.